Lukáš Rosol tady na turnaj Barvy pro budoucnost, to obliga Českého tenisového svazu Bajmoneta, prohrál zápas včera, prohrál se Zdeňkem Kolářem, dnes s Davidem Poljakem. Lukáš, když byste to zhodnotil svoje výkony tady v tom nepříjemném počasí, jaké bude vaše hodnocení? Tak já s toho mám dobrý pocit, ty zápasy byly sice můj neprospěch, ale je to lepší, než si zahrát, než hrát na tréninku s klukama, kde hrajeme pořád mezi sebou, a tohle je zase takové oživení, tady ta soutěž, co se hraje. A kluci hráli dobře, kurty byly tady jako spíš špatný než lepší, hodně hráčů mělo problémy s kotníkama, pády byly a podobně, ale nakonec jsme to nějak bez zdraví přežili. Dneska moc bodu z našeho týmu nikdo moc neudělal, ale říkám, já to hodnotím kladně, tady tu soutěž celou, a takže za mě je to dobré zpestření. Tady to soustředění, co bylo v Říčanech, já bych to propagoval častěji, je to fajn, že to takhle udělali. Kluci mezi sebou hrajou, kluci mezi sebou můžou hrát, i ti, co nejsou, jsou mimo praští a podobně. A víceméně i trošičku je tam taková jako rivalita mezi nima, takže se vyhecujou, vytáhnou se. A třeba ano, zatím se ještě soustředím pořád ještě na sebe. Snažím se i dávat klukům informace, které nedostávají od trenérů, co jsou vlastně teďka, kteří bohužel neprošli třeba tím tou hrou, vlastně co jsem byl já a podobně. Ale myslím si, že těm klukům mám co říct a naslouchají, co za to jsem rád, a ptají se na různé věci, a takže si myslím, že se zlepšujou, a na Spartě teda ty hráči, nebo i v Praze celkově, to spěje k lepšímu, a jsem za to rád. Tak já jsem se nesoustředil na to, abych tenisově hrál dobrý tenis, já jsem se soustředil na to, abych se udržoval, snažil jsem se uzdravit se, nějakým způsobem polečit své staré šrámy a nějakým způsobem udržet se v té herní, nebo spíš fyzicky udržet se na úrovni a trošičku se zesílit a podobně, ale neladil jsem vůbec, takže to lezení necháme až na srpen, a zatím je to taková hrubá příprava všechno, takže zatím na co jako ladit úplně. Řeší to asi už měsíc a věřím, že vytvořili tu maximální možnou verzi, aby se ten tenis hrál, aby se vůbec otevřeli nějakým způsobem hranice, a jestli jim dovolí, aby se to hrálo bez diváků, OK. Tenis znovu začne, jo, je to prostě, je to plus vlastně, co se týká i pro pořadateli, sponzory a pro hráče. Je smutný, že se nedostanou kvalifikanti hrát na ten US Open. Slyšel jsem, že mají mít nějaký jiný turnaj, který bude méně dotovaný pro ty hráče, kteří se vlastně nedostanou do té hlavní soutěže. Takže já, za mě je to OK, za mě je to dobrý krok, a věřím, že postupně času, že budeme hrát i s divákama a zase se to vrátí do těch starých dobrých kolejí, a budeme zase moc trénovat a hrát zápasy.